Vážení dámy a pánové, dobrý den, já vás chci přivítat u dalšího dílu z naší série Minecraft minihér. Dneska to bude minihra s názvem Survival Games na serveru Survival Games. No není to super, hra nám začíná za 15 sekund, máme tu 15 hráčů, což není kompletní počet je nějakých 24. Ale i tak, velká snaha. Dávám to, to prdele, tolik perlel. Honím. Pryč. O kurva. Ty kokot, u svatý prdele. Tak, dobrý. Diamantex. Dobrý. Zdechnul jsem se. Naštěstí mě nedostali. Ale neříkej hop, dokud nepřeskočíš, samozřejmě. Kristo, ano. Já bych pravdu řekl, tak hraju nejlépe na serveru Surya Games takový ty typický hry, takový ty klasický, jako je právě Survival Games, Bed Wars, UHC a spíš takové více, jak to mám říct, více novinky, takové ty, jako řekneme třeba Murder Mystery nebo takový nově vymýšlené, které tady nejsou, tak hraju radši třeba na Mineplexu nebo Hypixelech. Ale typické, klasické minihry z doby, když jsem byl ještě malý zlobidlílek. Neptejte se mě, co to je za slovo, prostě jsem ho teď random vymyslel. Tak to bylo ještě super. Každopádně máme docela už silný armor. Aspoň máme chest plate. A zbývá... Či vole, někoho vyhodil za anti-cheat. Hajzle jeden. A zbývá ještě 7 hráčů. To není vůbec špatné. Určitě máme super build. Jen doufám, že nikdo nebude týmovat. Aby nám třeba nejhorším neskazil. Protože stává se, že tady na Survival Games, když by to mělo být trestáno, tak lidi týmují. Jako, já bych měl co říkat, protože my jsme už několikrát s Apixem, neboli s Foxym, dělali takový malý team building. A opravdu jsme byli v týmu. Což je neférový, přiznávám. Sakra. Proč jsem sem šel vůbec? Jenom abych se zavřel? Power bridge. Paráda. Je na bridgeu někde nějaká truhlička? Tady není truhla nikde. Power bridge k hovnu. Dobrý den, jdu jenom kolem. Bacha, nechodil tady někdo nahoru? Se mi zdálo? Nejspíš ano. Počkej, tam se dá jít na tu jeho korbu? Se mrknu, jestli tam něco není. Oh shit. Nahání ho se nebo jsou spolu? To radši ani hovno. Ne, že bych byl, jak to mám říct, posránek, ale pro jistotu se zdechnem. Budeme to obejít z levé strany, odkud jsme přišli. A nebudeme nikomu nic dělat. Máme zatím 0 kilu. Samozřejmě napravo mám 136 kilu, jenže to je celkové. Můžete si říkat, že to je docela málo, ale já zas tak ten Minecraft nehrál. Teď už začnu plně se tomu věnovat. Nebo jsem zjistil, že Minecraft se na něm hodně vydělává. Imaginární P.
peníz. Ty vole, já mám samý helmy a všechno, ale... Nemám žádnej... Armor na botičky. O, luk. Mám power 1, tak to se mi líbí. Seme naházíme tady ty zbytečnosti. Mám lepší. Tak, takhle, smrt, smrt. Můžem takhle vzít si fire. Fire slide. Tak, mrknem se tady dovnitř. Ty kokot, mě to málem zavřelo. O, botičky. Jajaja. Tady asi nikdo nebyl v té nemocnici. Ale tamhle někdo je. Tyhle, tamhle po něm střílí kokot. Přistávací dráha. Počkej, trefím se. Netrefím, to bohužel takhle nefunguje. Borci se tam přestřelují, necháme je asi dělají co chcou. Hops, hops. Zbývají tři hráči. Deathmatch. Ty vole, jsem se dostal do deathmatche. Jenom proto, že jsem nepotkal nikoho. Tak to bude jeden z nich, protože se asi zesekali a jeden z nich vyhrál. Pak si dáme jablíčko hned a půjdeme do boje. Hej, tady je pod náma nějaký týpek. Myslíš, že tě nevidím? Tak. Ty kokot. Se budu přestřelovat, vole. Ty hajzl. To víš, že jo, to víš, že jo. To je hajzl. Wow. To je zmrt, vole. To je nejhorší taktika, co jsem kdy zažil. No já se zabiju v lávě. Krásných 10 sekund. 5, 4, 3, 2. A máme tu 15 hráčů zase, takže to nemáme komplet. O, pěkně. Má někdo luk, jo. Promiň. Promiň. Tak. Tady ne, kamaráde. Ty vole, co to bylo? Jo, to je zase ten, že? Ten anti-cheat, nebo jak on se jmenuje. Dobrá práce, hned dva killy na začátku, trošičku takové jako zmrdské, ale koho to kurva sere. Kde to nikoho nezajímá. Ty vole, já nemám ale žádnou obranu. To se mi vůbec nelíbí, že nemám žádné chestplate. Jak se tam mám asi dostat k tomu? What? Se můžu dostat k tý bedne. Krásná lednička, hrozně si mi líbí. To se bere z druhé strany? Ta bedna nebo co jako? To nechápu teď. No z druhé strany taky ne, tak nějaká divná bedna. No jdeme dál, každopádně moc se mi to nelíbí, neboť nemám žádný věci. Jako jasný, mám meč, jenže s tím jak koho porazím, jo. Už potřeba nějakou obranu. Štítečky nebo tak něco. Ukaž to, no aspoň boty, ty vole. Mám botičky. Neříkám, že tím někoho dostanu, ale... Mohl bych. Co tady? Proč to tady je, kurva? To nechápu. Jenom, že byste se schovávali za zdi, jo? Co to je? Ten green bottles? Nechápu. Jako 10 zelených láhví, nebo co? What?
Ops. Tak. Čo toto? Náš... Pro našeho mistra Herobraina. Alebo jak sa to kurva čte. No nic, mizím. Žádná truhla. Som sklamán. Tak. Nic. Nic. To je taky nic není. Počkat. No to je jenom nějaká tmavá ta. To nic není. To je pěkný, že žije ještě 5 hráčů a já mezi něma. Ale moje šance na vítězství jsou sakra nízké. To si děláš prdel, že bude deathmatch. A proti komu jako vyhraju? No, dobrý no. Počkej, proč je to zavřený? Aha, to je nějaký čudlík na to? Cabins, jenže tam je truhla za tím. Tak to sorry, Yoshi. To se věnujte sebe, vole. Ne, mě ne. Já nejsem. Já mám vole kal. Ne, hoši. Mě prostě nemůžete zabít. Ne? Kuruci, ne. Zmrdne. Hej, teď si děláte prdel, já jsem vyhrál. Moc se zabil sám. Moc se sám odjebal, no to si děláš prdel toto. Hoši, jako jo, dívejte se. Je pravda, že jsem nadával na toho borce, že mě ostřelila před tím lukem, ale já jsem neměl na výběr, já jsem musel střílit lukem, já měl jenom botičky. Chápete? Chápu, když prostě borec je v armoru, úplně výzbrojené, ale střílí na vás lukem, tak to je sráč. A když je prostě někdo, co má sotva ten luk a šípy, tak to už je pak borec. Další mapa, pořadí třetí, hra nám začíná krásný 3, 2, 1, start! Jako myslím si, že je docela chytrý dopředu. Nebo teda... Nevím, jestli je to chytrý, ale umírají hráči. Počkáme si na tamto, jak jde semhle. Tak. Ten je můj, vole. Promiň, kamaráde. Ale sorry, musíš chcípnout. Oho, dobrý věci. Jdu tamhle na ně, vole. Tak. Jdu si po tobě, ty zmrdé, vole. Steve. A teď si jdu pro tobě, ty hajzle. Co jako děláš? Proč zabočuješ? Idiote. Speedrunner, dementní. Pěkný no, 3 killy, jestli jsem napočítal dobře. Docela slušný si myslím, ne? Slušný. Jako... Jo?
Prostě zabijím ty lidi, co prostě nemají to štěstí, ale co se dá dělat, to je prostě hra. Tady, ne, tady si nehrajem na žádný, vole. Já žádný věci nemám, to neplatí, ko. To kurva zajímá. Aha. Kurva. Je tam truhla, je tam truhla. Ups. Ups. No dobrý, já jdu pro truhlu, vole, kde je úplný ovno. Dělej do prdele. Dělej. Onem. Dobrý, jsem kusku. Jsem z té pavučiny ven. Máme 5 hráčů a zase to dopadne tak, že budu mít na píču věci a vyhraju a budu mít dobrý věci a prohraju. Protože víte co lidi, oni většinou, oni jsou někdy ty hráči docela blbí. Oni jdou vždycky do těch, co jsou slabí, víte co, a to je prostě kokotina. Proč bych chodil do slabých lidí, když mě za to nestojí? Že jo, když má někdo, je třeba jak já minule, měl jenom boty a do mě nešli, tak je to dobře, protože proč by chodili do někoho, hej, tady pořád, jenom vsuvka, tady pořád někdo dostává anti-cheat a nedivím se tomu, tady ty děcka malí cheatují pořád. Neříkám, že cheatují jenom děcka, ve většině případů jsou to prostě, a tamhle někdo je. Ten bude asi hodně ozbrojený. A bijou se, bijou se. Nevím kde teda. Oni se zabili navzájem? GG. Tak jo. Já si ty věci vemu, deathmatch, už zase deathmatch, já se vždycky dostanu do deathmatche, ale pak potom tam umřu prostě. Já už to vidím, vole, zase chcípnu, vole, jak malá šupka. Aha, tak to vím do kódu. Co děláš, vole? No jasný. No jasný, hoši, ale běžte do prdele s tímhletím, vole. Ne, ne. Jo, ty kokot, jo. Jo, to si musíte zatleskat lidi, zatleskat, protože tohle byl profesionální gameplay, hoši, profesionální gameplay, tohle byl tryhard, jo, jak to tady píšete nějaký Markulík, to byl tryhard, jako svíja. Poslední mapa dnes je Arabik a já upřímně Arabik mám docela v lásce tuhle tu mapu, protože je taková krásná, svítí se tady, taková všude písek. A úplně na hovno věci. Kerpeč? Co to je sakra ten kerpečis? Jsem nikdy neslyšel o tom. Mám na co na hovno, to je docela věci. Že pokud mě teď někdo sejme, bude to tím, že mám úplný hovno. O, dobrý. Už ne tak. Tohle je docela... Tohle bylo teď docela... Trošku o nervy. Promiň, Raven? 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 Proto, vole. Kde je, vole? Tam jsou. Je to trochu nebezpečný, no. Tam někdo stojí? No, ne, ne. Jsi myslel, že tam někdo stál? Tamhle je kokot nějaké. Pojď sem, jdu si pro tebe, vole. Ne, tak tam nejdu, vole. Pojď sem, jdu si pro tebe, kamaráde.
Ty koko, co tohle bylo? On si koupil Stonesword? K čemu, vole? To bych si teda nekupoval zbytečně. A to je každýho věc, že jo? Tak, máme? Kolik máme kilů? 3? 3 kily? Myslím si, že jo. Tam ten Raven, ten byl hodně teda na Prahu, tam jsem myslel, že zařvu už. Ale dobrý, zvládli jsme to. Potřebuji pomaličku sejít, paráda. Wow, 2 versus 1, tady zase někdo týmuje? Ty vole. Jako... Co to bylo? Cactusík, Hasset, Bounty... Co? Cože mě dal? Bounty? Co to sakra je? Bounty? On mě dal pred? Nebo co mě dal? Jsem trošku teď nepochopil. Co to je ten car package? Já nevím, co to je. Jestli to boukne, tak mě mrdne. Oh, tak to jo, kámo. Diamant Sword. To jako... Chceš, ty vole. Hej, kde jsou nějací enemy? Já mám teď docela dobrý věci, abych je chtěl zkusit dřív, než půjdu do Deathmatche. Si mi s nima nechce tady blbnout, vole. Zas v aréně, vole. Tři... Já si myslím, že Deathmatch, jako by měl být až 1 versus 1. Nebo třeba Deathmatch by měl začít ve stylu tak, že 2 versus 2 a potom kdo vyhraje, tak 1 versus 1. Protože to je prostě 3 mezi sebou bojují, to je vždycky nejvíc na hovno, protože jak už jsem jenom vysvětloval. A tady je někdo. Jak se k tobě dostanu? Tady je hajzl. Oh! Máme, madam. Madam, madam. Vy zlobíte? Ty vole, já mám věcí zase, vole. Kurva. Deathmatch, ne? Deathmatch začíná. Hej, já jsem zase nejvíc vyzbrojený, na mě zase každé půjde, vole. To není dobrý, to není dobrý. Asi. Prostě tu vemu luk, já na to prcám už. Ukažte, jak jsou vyzbrojení. Ty kokotaní ovna. Pojď sem. A teď ty, kamaráde. Co tam lootuješ? Nelutuj nic. To není žádný loot. Pičo, Yuri Power. Jo, kde tady démon? Kámo, docela, dneska se cítím docela v pohodě. Kolik jsme dali výher? Jsme dali? 2? 2 výhry? Nebo 3? Teď si nesem jistý, protože zase takový machar nejsem. A myslím, že 2 jsme dali. Nebo 3? Teď si fakt hrozně nejsem jistý. Každopádně já doufám, že se dnešní Surreal Games líbilo, určitě zanechte like, odběr, český komentář. Na konci videa naleznete odkaz na sérii Minecraft Minihell 2. část, kde jsou minihry, které jsou teď novější, které hrajeme my. A rozhodně na to kliknete, můžete se podívat na minihry s Lukáškem, s Afufmanem aka, s Foxym aka, KKK, sakra to on nedělá, myslím. On není rasista. Každopádně to bylo vše. A zase nikdy. Nazdar!